ať je to výlet do jakýkoliv doby, hmm. tak z hlediska rekvizit a zrovna aut, který já mám teda fakt rád, já, já strašně rád tak jakou, jakákoliv doba je prostě lákavá. Mě to bavilo. Samozřejmě tohle možná, to jste zrovna uh, uh, uhodil hřebíček na hlavičku, protože já moje nejoblíbenější lokace je auto. Hmm. Já mám rád na Cokoliv s autem vlastně. Mám rád natáčení v autě. No. Hmm. Jaký jsou vlastně vaše vlastní vzpomínky, vlastně co by dítěte na 80. let, tak vzpomínky mám na, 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 rok 82 těžko, to si nepamatuju, to měli tři roky, ale třeba od pěti let mám vzpomínky, takže ten pěta, šesta, sedma, tohle, ty, tu druhou polovinu 80, hmm. 80 tak si pamatuju. Dobré vzpomínky, já to mám spojení s krásným dětstvím v Radčicích úplně na, na, vesnici, kde jsem vyrůstal v domě mojich rodičů a prarodičů se Segrou, takže já tam mám, já mám vzpomínky hezký, poněvadž to dětství jsem měl Parádní, zajímavý, dobrodružný no, na vesnici. Já, já si pamatuju korunu, že jo, klasickou, starou, no, jasně, zlatou. Jasně. To si pamatuju, v, v, vím, že jsem jistě za padesátník do Plzně, MHD, tak pamatuju si tyhle, tyhle střípky, zrovna ty mince si pamatuju hodně. Jo, pamatuju si Vitacit, Barilu. Hmm mlíko v pytlíku a tyhle ty všechny věci, ty drátěné košíky u nás v samoobsluze nebo všude v samoobsluze. To si pamatuju rozhodně, tyhle ty atributy. A měl jsem to samozřejmě, jak se ještě si opakuju, teda spojený s docela s idolickým dětstvím, takže jsem nevnímal samozřejmě úskalý režimu a všechny, všechny tyhle ty politické věci. Nemohl jsem to vnímat, protože jsem byl malý. Tak ty autáky v tom seriálu jsou krásně takový vycíděný, asi jak je to půjčený od těch různých sběratelů. Četl jsem taky na nějaký dobře, že, že to lidi vadí, lidem vadí a to chápu, ale já. No, jelikož jsem tam hrál a tohle jsem vždycky nehlídal samozřejmě, ale bavili jsme se tam hodně o, to rekví, hodně o tom s rekvíkama, hmm. tak vím, že jsou díly, určitě jsou díly, kde to je v pohodě. Že já si pamatuju, úplně, mám to před očima, jak mají kluci kýbl s nějakým bahnem a schválně, schválně bohazují batníky a tohle. Někdy to i bylo bohozený už, protože jsme fakt točili třeba hodně někde v lese nebo v no, nějakém to bylo. Ale pak tam jsou záběry, kde to je možná moc čistý, tak buď to neuhlídali. Tak na výstavě aut mi to přišlo. Což vlastně je chyba, nebo je škoda, no. no? Ale vím, že, jak říkám, nehlídal jsem to vždycky, ale já jsem měl pocit, že se to hlídá vždycky, a tak asi ne, no, asi v každém díle ne. Lepší jsou samozřejmě špinavý. 95% seriálu je natočený mimo Prahu. Hmm. To bylo docela náročné, že všechno bylo, skoro všechno bylo mimo Prahu, a je to kladno, příbram, most, ústí, hněduloná v vězeří, zámek, pak ještě různé malé vesničky v tom regionu. No, z toho důvodu, tam jsou opravdu místa, kdy nemusel architekt Honza Vlasák, moc zasahoval do těch, do těch věcí. Jak kde třeba třetí díl se odehrává na Festivalu politické písně ano. a to je celý točení v Libereckém kulturním domě, kde spousta lidí z toho, nebo spousta lidí, některý třeba Láďa Hampl, kolega je z Liberce, několik lidí bylo z Liberce kala, no tak tady jsem strávil já prostě taneční, tady jsem maturoval a tam to prostě je opravdu, tam se nedělalo nic, hmm. něco hmm. samozřejmě, nějaký nástěnky. A... Tak jsou tam takovýhle objektiv, zaplať pámbu.